Ahoj všem. Ke svému křtu jsem dostal knížku od C.S. Luise, která se jmenovala Rady zkušeného ďábla. A musím říct, že to byla knížka, která obrovským způsobem ovlivnila to, jak se dívám na křesťanství a hlavně jak se dívám na boj dobra a zla. A postupně jsem od C.S. Luise přečetl víc těch knih, takže mě začal zajímat i ten jeho osobní život a začal jsem to kdyby potom pátrat. A našel jsem příběh o přátelství, které významně ovlivnilo život dvou mužů, ale nejenom jejich život, ale životu dalších milionů lidí na celém světě. V té době, kdy se potkali na, v oxfordské půdě, na univerzitě, tak ani jeden z nich nebyl světu příliš známý. Ale to se velmi brzy mělo změnit. Jména těch dvou mužů bylo právě C.S. Lewis a J.R. Tolkien. Na počátku 30. let minulého století, kdy se potkali, tak byl Lewis přesvědčeným ateistou a Tolkien přesvědčeným křesťanem. A oba dva znali hrůzy první světové války, protože ji oba prožili v zákopech. Ale zatímco Tolkien věřil, že za tou, oponou, za tou hrůznou oponou se skrývá Bůh, který tam je a řídí tento svět, a, tak C.S. Louis věřil, že tahle ta hrůzná realita je pouze ta jediná realita, která nás čeká. A jelikož oba měli obrovskou zálibu v mýtech, tak o tom diskutovali. A to bylo často tématem jejich rozhovorů. A tak se bavili o těch mýtech. A Tolkien v jedné chvíli v tom rozhovoru, který spolu měli, když se takhle procházeli před půlnoci Oxfordským parkem, nadnesl myšlenku, zdá, ty mýty nevychází ze skutečnosti. A Luis to hned zamítl, protože i když miloval mýty a bral jako krásnou inspiraci do života, tak věřil, že jsou výmysl. A Tolkien přišel s jednou zajímavou myšlenkou. Řekl mu, aby uvažoval o tom, že tenhle mýtus o obozích, nebo tyhle ty mýty o obozích, jsou sice smyšlené, ale vychází z něčeho reálného, z nějakého reálného základu. Z příběhu Ježíše Krista. A takhle o tom diskutovali, a i když to poprvé Luis odmítl, tak postupem času se ten den překlopil přes tu půlnoc, park úplně setměl, a oni tam stáli a povídali, a v jednom okamžiku si Sieslu vzpomíná na to, jak se mu otevřelo v srdce, a on najednou vnímal tuhletu možnost, že existuje Bůh. A celý jeho život se změnil. A co už následovalo, je součástí historie. Přátelství, jeho špojitkem se stal Bůh, ovlivnilo životy těchto dvou mužů a milionů dalších. Louis se stal úspěšným autorem letopisu Narnie, která by bez vlivu Boha nikdy nevznikla a nebyla by taková, jak je známe do dneška. A navíc za druhé světové války pozbuzoval svými krátkými proslovy v rozhlase lidi, kteří se báli a měli strach a bojovali se svými vnitřními démony. A Tolkien, na základě nějaké své myšlenky, kterou postupně rozvíjel, a také pod působením svého přítele Louise, který častokrát mu poskytoval zpětnou vazbu a kritiku, stvořil něco, co se jmenuje Pán prstenů. A to je dílo, které milují lidi po celém světě. Rok 2021 je za rohem, a já bych vám přál, abyste taky našli takového člověka. Přítele, který s váma půjde parkem, bude s váma vést rozhovory a třeba tím, co řekne, otevře vaše oči novým možnostem. Nemusíte psát zrovna knihy, můžete dělat úplně něco jiného, co vás, něco taky úžasného, co vás, v čemu vás ten druhý člověk inspiruje. My věříme, že takové přátelé můžete nalézt i na atmosféře. A skončí tahle ta online doba, a my znovu rozjedeme živé bohoslužby. A pokud jste, pokud jste na nich ještě nebyli a uvažujete o tom, tak vás chceme pozvat. Moc rádi vás uvidíme, protože věříme, že tam můžete někoho takového potkat. Takže do té doby se mějte dobře, a je rok 2021 dalším dobrým rokem vašeho života.